Ahoj, tady Patrikina, vítám vás u dalšího hra. Dneska se půjdeme po dlouhé, po roce se půjdeme kouknout na reakce na moje stará videa. A to bude cringe. Oh, moje první videa. To bude cringe, ty bobo. Ale mimochodem si uděláme reakci a i na to, jak jsem já reagoval na moje první video, takže to bude vlastně reakce na moje první video. Oh, super, perfektní, no nic, takže můžeme jít na to. Jdeme na to. Jste všichni připraveni zažít pořádnou dávku cringe? No tak tady máme první tři videa, na který se půjdu kouknout. Ano, první dva díly 7 statečných parašutistů a reakce na moje první video. Pak jsem zapomněl ještě něco. Pak vám to ještě ukážu. Pak taky na jedno shorts. Fuj, ok. Takže jdeme se kouknout na první. Hej, já to chci. Počkat. Hej, come on. No, tady, super. Dobrý den, jmenuji se Patrik Pětinka a nejenom se... To není vždycky. Jinak to první video už jsem smazal, to naštěstí už ne. Ty první dvě videa už jsem smazal, na co jsem reagoval předtím, protože tohle to je aspoň už s někým to jsem si prostě to první vzal telefon do ruky na výšku, jsem natočil prostě nějaký ty moje keci, fuj. Ano, to bylo první video se scénářem pořádným. Mikenče řekl, hele, takže teďka řekneš dobrý den, jmenuji se Patrik Květinka a ne cirkusem je člověk živ. Oh. Jan Kubiš, Josef Gabčík z operace Antropoid. Jaroslav Švarc z operace Tyn. Josef Bublík a... Jak jsem to ještě natáčel na výšku. A já, když jsem prostě s tím přišel Kenji to natáčet na výšku. Prvé. Prostě já, když jsem to... Ne. Nebudem to natáčet na šířku, to je takový divný. Teďka. Fuj, to je divný. To Jan sledovat. Hrubý. Ty okraje tam jsou. Z operace Bioskop. Bioskop. Silver A. Byl Josef Valčík, Outdistance, nadporučík Adolf Opálka. A tady ještě Vladimíra Petrška. Ale jak jsem tam ještě mluvil krásně, to jsem byl malej a měl jsem nižší hlas teďka už prostě, jak tady mluvím na těch videích hluboce, protože, proč? Protože mutuju. Kaplana pod Vladimíra Petrška. Ahoj, tady Patrik, další. Vítám vás u 8. dílu po stopách 7 parašutistů. Cože, to byl... Bohužel. Aha jo, 8. díl, protože ty ostatní byly shorty, tak já jsem tam jenom ty videa. 7. díl, na ten jsme nezapomněli, ale jelikož jsou všechny chrámy a kostely uzavřeny. Protože víš proč? Protože je covid. Tak jsme. Nebo byl covid. Tak, protože právě 7. díl má patřit kostelu, protože 7 parašutistů víte. Nechci to říkat. No ale už teďka už začneme, jo? Takže nade mnou stojí památní deska domu rodiny Moravců. To bylo nejhlavnějším útočištěm, kde parašutisté nejvíc přespávali. Potom taky jim říkali mama Moravcová. A mama Moravcová zemřela v noci na 17. června 1942 a její syn Vlastimil Moravec a Alois, její manžel,
Alois Moravec byli odvedli do koncentračního tábora. Jo, by the way, to jsem ani nestříhal pořádně. Ale už tehdy jsem věděl, že si tam radši nemám dávat ty komentáře. A furt tam, hej, já to chci, no nic, chápete. No. Prostě tak. Ahoj, tady Patrik, vítám vás u 8. dílu, postopák se mi, Patrik. To se už nebudeme pouštět, halo, já to chci mít, jo, super, na štířku. Teďka si jdeme pustit jenom... Jdeme si ho pustit. Jenom kousek. Ale furt si ho natáčím na výšku. Jo, počátku, od začátku. Ježišmarja. Vy tady, Patrik, vítám vás u dalšího videa. A kamera. A... Dneska jsem se rozhodl, že chci mluvit na moje první video. Reakce na moje první videa. Jako, napište mi do komentářů, jestli to... Vždyť to tam dokonce i říkám. To šlo chvilku, ale jako teďka jsem koukal na moje první videa a chci udělat reakci, takže omlouvám se, klidně se na to nekoukejte, ale... Jasně, ještě tam v tom videu řekneš... Hele, jako klidně si na to nekoukejte, sice to tvořím ten obsah pro vás, ale klidně si na to nekoukejte. Ach jo. Ještě. Teďka to vypadá, jako kdybych to už teďka profesionálně stříhal, ale... No když možná teďka už jsem to stříhal, ale taky žádný moc pěkný střih. Jako dělá reakci sám na sebe, ale já to... Nejseš první, nejseš. Přeskočte to video, jako klidně to přeskočte. Takže... Jasný, ještě to, no, to je... Vážení diváci, teďka vám chci říct, že nebo něco k těm brábolům, když tak ahoj, tady Patrik. Jo, to jsem tam ještě neříkal, to svoje je legendární. Ahoj, tady Patrik, no a vítám vás u dalšího videa. A, super, to je legendární hláška, to prostě musíte uznat. Ok, takže tak, prostě jdeme dál. Mělo to 5 lajků, myslím, že 6. Ale jakože na to, jak je to cringe, no tak to mělo jakože 6 lajků, takže pohoda. Jo, počkat. Je to. Chci říct, že to je něco k těm blábolům, když se... Blábo. Jo, hele, teďka nevím, jestli je... jestli je lepší to, co jsem tam říkal, to, protože to bylo roztomilý, to prostě chápete, bylo to roztomilý, teďka to prostě je hrozný, ta reakce prostě, ha, a to jsem si myslel prostě, jo, teďka jako právě YouTubeový pamětník uděláme reakci na video, ty jako to mi bylo kolik, málo, když jsem tohle z toho video dělal, jako to první, fuj, takže jdem se to kouknout. A proč ty o tom točíš video? Jo, už to úplně vidím. Za ten rok. Já jsem tohle video neviděl od toho roku. Je to bude asi moje pamětní, vždycky se budu koukat na to reakce na moje první video. Topka. Pohoda. No. A proč ty na tohle video děláš reakci? Teďka ten Patrik, který bude už ještě starší a moudřejší a krásnější. Haha, prostě. A proč ty na to děláš reakci na moje první video? Co? To už to úplně vím. A teďka prostě ten Patrik řekne. Ty, jak to věděl? Dejte like, dejte odběr,
400 odběratelů do konce roku. Plus, děkuju. Koukněte se na květinka.shop.minority.cz. Na další videa zase, čau.